já hned teď jedu dom. No spolu víc, já jsem tam spal. Tak já jsem tam volal, odkud oni chtěli vidět, koho si brala ta volka všichni. Já vím, ale budou bydlet tady, nebo v Praze, nebo kde, nebo v Praze. Tam byly ještě kytice a víno v té kuchyňce ještě a všechno. Ještě po té svatbě zbytky tam byly v té kuchyňce. A jsi doma? Podívat tam do té haly, jsme to prohlíželi všechno. Slávek, já, Tonda. No nic, tak čau. Jo. Ahoj.